name is PewDiePie. No, PewDiePie. Já jsem Bossy a ukážu vám své vytvořené kolo v Geometry Dash. Takže si připravte a nalekněte se, protože to bude poměrně hrůza, ale nevím, jestli se to dá vyhrát. Budou hodně failů, takže jako... Ty vole! To nejde, to je moc těžké. Já jsem říkal, že bude hodně failů, že ano. Jako fakt. Zhruba jsem byl z polovině. Takže znamená jako. Klasika. Zemřu před koncem, tak si dáme takový ty checkpointy. Písničku neuslyšíte, no kousek. Takže jako pohoda. Teď jsme v polovině. To bylo těsně. Ty vole, já si to dodávám na ty checkpointy. Taková teplouská písnička, to nevadí. Aspoň uvidíte, jak to je propracované. Jo, mám vlastně to. Doufám, že už to dáme, no, tak jako to už dáme na 100% s těma jackpointama, s tou trapnou muzikou. Protáčíme se. No, teleport máme. No. Aha. Oh, jo, šipka, iluminát, vidíte to? Iluminát. Jsem udělal schválně. Iluminát je tak krásný. Skoro na konci! Co se to stalo? To není propracovaný! Co to bylo? Tak nevím. No, jo, dobře. Jo, hrajem za toho ufona hezkýho. Ne. Jako... Jo, zase ta muzika jde dokola. Tyjo, nemůže mi dát lepší checkpoint? O, dobře. Jdeme to. Jsem Masterchef. Vidíte to? A máme to vyhrané. Konečně po dlouhé době. Je to jenom practice mode, takže... Bude speciál, kdybych to vyhrál bez practice mode. Takže to už by bylo nejspíše vše. Možná, že uvidíte další vytvořená kola v dalším díle. A napište mi do popisku videa, jestli se vám toto kolo líbilo. Ale asi ne, ale... A jestli bude hodně lajků a odběrů, no spíš těch lajků, takže bude další video. Takže zatím, pusák, pusák. My name is PewDiePie.